Letos, tedy v roce 2023, vyšel 50. batmanovský film. A tak jsem si říkal, že by mohlo být fajn poohlídnout se trochu do minulosti a podívat se, jaké filmy s temným rytířem už vyšly. Každopádně hned na začátek chci zmínit podmínky pro to, aby se daný film objevil v tomto videu. Za prvé počítám pouze filmy, jejichž název obsahuje buď to slovo Batman, anebo temný rytíř. To znamená, že se zde neobjeví žádné Ligy spravedlnosti, Flashové a podobně. Za druhé, nebudu počítat krátkometrážní filmy. Už jenom z toho důvodu, že se to podle mě všechno spočítat ani nedá. A navíc mi připadá blbé porovnávat 3-hodinový epos s 3-minutovým shortem. A konečně za třetí, film musí být publikovaný DCčkem. Existuje třeba takový Batman Dracula a pár dalších filmů, kde je Batman vlastně kradený a DC s těmito filmy nemá nic společného. Tak to by bylo k pravidlům asi vše a můžeme jít na samotné video. Teda ještě upozorním, že těch filmů je opravdu hodně a tak tady nemám čas rozebírat každý nějak důkladněji, takže vezmeme to celkem houpem. Úplně první film s Batmanem, který kdy spatřil světlo světa, byl dnes již legendární film, jež se jmenoval, prostě a jednoduše, Batman. A ne, špatně, tento film jsem nemyslel. Tento! V roce 1966 začal vycházet seriál s Adamem Westem v hlavní roli a v tom stejném roce vyšel k seriálu i celovečerní film. Z nějakého záhadného důvodu tento film vyšel v roce 1994 i u nás v Česku s českým dubbingem a později se dokonce dostal i na Blu-ray. Právě z tohoto filmu pochází legendární scény s bombou nebo s repelentem na žraloky. Pokud vás tohle nepřesvědčilo, abyste se na tento film podívali, tak já už nevím co. O 6 let později, v roce 1972, vyšel animovaný crossover Batmana a Scooby-Doo jménem Scooby-Doo meets Batman. Upřímně, tento výjimečný kousek jsem neviděl, ale opět tento film vyšel i s českým dubbingem pod názvem Scooby-Doo a Batman. No a pak už skutečně vyšel tento legendární Batman s Michaelem Keatonem. To bylo v roce 1989. Kdo neviděl, tak koukejte napravit. O 3 roky později vyšlo pokračování s názvem Batman Returns, chcete-li v češtině Batman se vrací. Tento snímek byl ovšem příliš temný na to, jak se prezentoval, a tak režisér Tim Burton skoro se všemi herci, kteří si v těchto dvou filmech zahráli, od netopíří série odešel. A na další 2 filmy ho nahradil Joel Schumacher, o tom si ale povíme až za chvíli. Protože ještě ten stejný rok, co vyšel Batman Returns, do kin zavítal další soulový film netopířího muže. A tento film je můj úplně nejoblíbenější Batman film, který jsem kdy viděl. Tento film se jmenuje Batman Mask of the Phantasm. V jazyce českém znám jako Batman a Fantom. Tento film vidělo mnohem méně lidí než ty 2 předchozí a je to obrovská škoda, protože tento animák si zaslouží minimálně stejnou pozornost. Má to skvělý příběh, skvělou animaci a ten hlas Kevina Conroye, to je prostě žužo. Nebudu vám spoilerovat, o čem to je, ale určitě se na tento skvos podívejte. A opovažte se říct něco typu, ale tento Batman je animovaný a animáky jsou pro děti, tak na to se dívat nebudu. Pokud si tohle myslíte, tak jste prostě stupidní. Následují filmy Joela Schumachera, Batman Forever a Batman a Robin, které podle mě nejsou ani zdaleka tak špatné, jak se o nich říká, ale o tom se snad rozkecám někdy v nějakém budoucím videu. Následuje film Batman a Superman. V originále, ach jo, to je zase dlouhý název, The Batman Superman Movie World's Finest. Tohle je typ filmu, o kterém jsem dlouho přemýšlel, jestli jej započítat, ale nakonec jsem to, jak je vidět, udělal. Jde o to, že jsou to vlastně poslepované 3 epizody ze seriálu Superman The Animated Series. Já jsem ten seriál sice neviděl, ale tento film můžu jedině doporučit. Pokud vás, stejně jako mě, zklamal Batman v Superman od Zacka Snydera, tak na tohle určitě mrkněte, stojí to za to. V roce 1998 se přiřítil 2. díl Batman a Phantom s názvem Batman and Mr. Freeze Sub-Zero s extrémně podivným překladem Batman a Mr. Freeze Super Nula. Jo, ještě jsem zapomněl říct,
že tyto dva filmy jsou doplňujícími příběhy velice slavného seriálu Batman The Animated Series. Jehož první sezona je momentálně na HBO Max. Každopádně pro pochopení seriálu není nutné vidět filmy a pro pochopení filmu není zase nutné vidět seriál. Následuje první film z této sbírky, který nevyšel v češtině, ale jde o stejný typ filmu jako u The Batman Superman Movie. Tedy, že se jedná o splácaninu několika epizod ze seriálu, který u nás ovšem vyšel pod názvem Batman budoucnosti, takže v nějaké formě u nás vyšel i ten film. O rok později dostal Batman Beyond i svůj regulérní film, kdo ale ten Batman Beyond je? Tentokrát se nejedná o Bruce Wayne, který se tam ovšem také vyskytuje, ale jedná se o Terryho McGinnise. A je to prostě sci-fi Batman smíchaný se Spider-Manem, odehrávající se v roce 2040. Následuje Batman Mystery of Batwoman, Batman Záhada Batwoman, což je doplňující film k seriálu The New Batman Adventures, což je vlastně pokračování Batman The Animated Series. V roce 2005, kromě Batmana začíná, o kterém toho asi nemusím moc říkat, vyšel i animák s názvem Batman vs. Dracula, doplňující film k seriálu The Batman, v češtině Batman vítězí. Mimochodem, The Batman vs. Dracula je už skutečně první Batman film, který nikdy nevyšel v Česku. Vracíme se k Nolanovi, který vypustil do světa Temného rytíře. Opět tohle asi nepotřebuje žádný komentář. Batman Gotham Knight je překvapivě anime a ještě k tomu není to jeden ucelený příběh, ale spousta samostatných povídek, kdy každá z nich nahlíží na Batmana trochu jinak, než jsme normálně zvyklí, takže rozhodně zajímavá záležitost. Superman Batman Public Enemies, češtině Superman Batman Veřejní nepřátelé, je adaptace stejnojmenného komiksu, který vyšel i u nás v češtině. Batman Under the Red Hood, v češtině Batman vs. Red Hood, je adaptace stejnojmenného komiksu, který vyšel i u nás v češtině. Superman Batman Apocalypse, v češtině Superman Batman Apokalypsa, je adaptace... Mysleli jste si, že řeknu stejnojmenného komiksu, který vyšel i u nás v češtině? Tak to jste vedle jak ta jedle. Je to adaptace komiksu Superman Batman Supergirl, který vyšel i u nás v češtině. Svojí filmové adaptace se dočkal i komiks Batman Year One, což je jeden z nejslavnějších batmanovských komiksů. O rok později Nolan dokončil svoji trilogii filmem Dark Knight Rises a následně se svojí adaptace dočkal i ten nejslavnější a podle mnohých i nejlepší batmanovský komiks, a to Návrat temného rytíře. S tímto filmem si tvůrci dali tak moc záležet, že byl nakonec rozdělen do dvou částí, ale kdybyste chtěli, tak existuje i 148-minutová spojená verze obou dvou filmů. A pak je tu Lego Batman. A zase špatně. Myslel jsem tohle Lego Batmana, který je upřímně velmi špatný. V roce 2014 vznikla adaptace komiksu Son of Batman a tento film potom ještě dostal 3 pokračování. V roce 2015 to byl film Batman vs. Robin, jenž adaptoval napůl stejnojmenný komiks a druhou půlku inspirace si bral z příběhu Soví tribunál. V roce 2016 vyšel Batman Bad Blood, což je jediný díl z této čtyřdílné série, který nevyšel v češtině. A nakonec v roce 2019 spatřil světlo světa animák Batman Hush, v češtině Batman vs. Hush, což je adaptace komiksu Batman Ticho. Obecně ale doporučuji nejdřív číst komiksy, protože si nevybavuju žádný film, který by svou předlohu předčil. Určitě znáte herní sérii Batman Arkham, ale věděli jste, že existuje i film z tohoto světa? Jmenuje se Batman Útok na Arkham. Ale Batman je tam jenom figurka v pozadí, takže je to spíš film o Suicide Squad. Nasledoval další pokus o Lego Batmana, nemoc úspěšný, a potom se objevila zcela nová batmanovská trilogie, Batman Unlimited. V češtině trochu divný název, Neporazitelný Batman. Tady jenom upozorním, že v Česku vyšly pouze první dva filmy z celé trilogie. A taky jsem při editaci zjistil, že se české obálky dají mnohem jednodušeji sehnat než ty anglické. Batman v Superman asi nemusím představovat. Někomu to přišlo celkem OK a někdo to absolutně nenávidí. Připadá vám, že jsem dlouho nezmínil žádnou adaptaci komiksu? Tak tady jednu máte.
Film Batman Killing Joke je adaptací stejnojmenného, velmi slavného komiksu. Vzpomínáte si ještě na toho Batmana s Adamem Westem? Tak v roce 2016 si v DCčku řekli, že si jen tak natočí pokračování, ale herci, co si budem, už byli na nějaké hopsání ve srandovních barevných kostýmech přeci jenom trochu staří. A tak udělali animák s tím, že původní herci animovaným postavičkám pouze propůjčili svůj hlas. A tak vznikl film Batman návrat maskovaných křižáků a Batman vs. Two-Face. Přičemž ten druhý jmenovaný se českého vydání zatím nedočkal a nejspíš ani nedočká. Ale kdo ví, pak už se konečně povedlo sfilmovat toho Lego Batmana, let's go! A ten stejný rok, tedy v roce 2017, vyšel i snímek jménem Batman a Harley Quinn, což je doplňující příběh k seriálu The New Batman Adventures. Ano, k tomu seriálu, co běžel v 90. Takže se v zásadě jedná o pokračování Batman a Phantom, to je celkem šílený. Batman Gotham by Gaslight by měla být adaptace stejnojmenného komiksu, který si můžete česky přečíst v knize Batman Mikea Mignoly. Ale jak říkám, měla to být adaptace. Ale nakonec toho vzešla spíš volná inspirace. Každopádně tento příběh je zajímavý tím, že se odehrává ve viktoriánské éře a Batman se musí postavit Jacku Rozparovači. Pamatujete si ještě na film Scooby-Doo meets Batman? Tak v roce 2018 vznikl crossover mezi seriály Batman Brave and the Bold a Scooby-Doo. U crossoveru ještě zůstaneme, protože se Batman potkal i s želvami ninja. A když už jsme nakousli ty ninji, tak Batman se taky jedním stal. A tenhle ten japonský film není klasické anime, jak byste si mohli myslet, ale samozřejmě dojde tu i na obří roboty. Každopádně animace v tomto filmu je dosti zajímavá. Takže už jenom z tohoto důvodu bych se na tento film asi podíval. Následuje další Lego Batman. Už zase. Batman Duše draka schytává na ČSFD ne moc dobré hodnocení. Ale mně se tato Batmanova cesta napříč Japonskem dosti líbila. A je tady další adaptace komiksu. Stejně jako u návratu Temného rytíře je původní komiks i výsledný film velmi kvalitní. A stejně jako u návratu Temného rytíře je tento film rozdělený do dvou částí. A stejně jako u návratu Temného rytíře existuje i spojená verze obou částí filmu. The Batman, k tomu asi nemusím nic dodávat. A máme tady další týmovku Supermana s Batmanem, teda spíše týmovku jejich synů. Ale upřímně nebylo to moc dobré. A teď už nás čeká pouze ten poslední 50. film. A tento snímek se jmenuje Batman The Doom That Came to the Gotham. A k tomuto filmu nemám moc co říct. Opět to vychází z komiksové předlohy, jenomže mně se nelíbil ani ten původní komiks, který je obecně dost slavný a uznávaný. A tak nejsem úplně schopen posoudit, jak dobře zvládl film zadaptovat toto dílo. Jop, a to by byly všechny filmy s Batmanem v hlavní roli. Pokud vám některé kontinuity, jak co na sebe navazuje, nedávaly moc smysl a máte v tom bordel, tak se můžete podívat na moje dřívější video, kde jsem vysvětloval, jak na sebe navazují či nenavazují všechny animované filmy od DCčka. Hledejte v pravém horním rohu nebo na konci tohoto videa by měl být taky odkaz. No a tady bych to ukončil. Můžete dát vědět, jestli jste o existenci všech těchto filmů věděli, a pokud ne, tak jestli nějaký snímek upoutal vaši pozornost. No a to je skutečně pro toto video vše. Doufám, že se zase uvidíme u dalšího a do té doby čau.